fanfárie. Co mám dělat? Chapter 1, nevím. Já jsem Krištof Kolombo. Už tady poletuju vždycky a musím vyřešit záhadu tohle House of Creepu. Tuto jsem rozbil, ani jsem nechtěl. A já už nemám, mě to nehoří. Naštěstí máme ty škrkadla, tak si tady uděláme takový malý táboráček. No to jsem se teda kurva, ne po mně, ale. No tam ještě stojí, aha. Já tady zatím posečkám. Já jsem profesionální let's player z Česka, pane, víte o